Hej, čau lidi, vítejte na kanále Auto na dálnici. Dneska tady máme takový zimní sestřih kamionů a pořád ještě nemáme intro, ale v příštím videu už snad bude. No, takže to by asi tady všechno na úvod. Prostě užijte si video a zatím čau! Čau lidi, vítejte u dnešního videa na kanále Auto na dálnici. Čau. Dneska tady je se mnou Saša. Čau, spodem. A dneska to bude sestřih nákladních vozidel, takže kamionů, autobusů a nákladňáků, tak jedeme na to. Jasně. Takže jedeme, první kamion. Takže jedou další. Tři. Jsme za trojou, kde jsme jedeme. No, ale tři, jo. Čtyři. Tady lepší. Taky nic, třetí. Taky nic, čtvrtý. Takže jde Scania. Hezky zablikala. Man? Zabra... A jede kamion. Mercedes na zatroubí. Hezky a jede. Iveco v červené barvě. Kde je tady barvy? Hezky! Hezky! Další! A další! To je ta nová Scania vzadu! Zelená! A to nebude. Jo, asi. Ne ten Mercedes. To si to, já jsem to nechtěl říkat. Protože bych ne tam... Iveco. No, protože kvůli tomu. Hezky. Zabávám. Ještě jede. A jede Land Rover. To je Range... No, to... no, Mitsubishi, no. Tak je. Ještě. Volvo a to je pětka. Snad zatroubí to Volvo. Jo. Teda?
Takže lidi, já si myslím, že ještě dáme nějakých pár kamionů a už by to od nás mohlo být za chvíli vše. No. Ale dnes to ještě nebude úplně poslední kamion. Ne, to ne. Třeba tři. Takže lidi, já si myslím, že tady to je předposlední kamion. Jsme za trouví. Který, no. Tak tady to je předposlední, jo? Abyste neřekli. Hezky. Teď si počkáme na poslední kamion. Takže máme tady poslední kamion. A no, dáme se ještě autobus. A dodá se ještě poslední. A ještě jeden kamion, no, tak. Takže já si myslím, že pro tohle video je to vše. Jo. Dejte like, odběr, no. Komentář a no, snad se vám video líbilo. No jo, a čau. Takže my se loučíme a čau. Čau.